No, co novýho většině? Ztratil jsem se v Fraseru. Byl jsi v nějakým kmenu? Chci vyhrát repre, chci medaile. Manka nebo room size? Chci písek. S čím mají největší problém? Tam hodnota života je úplný hovno. A vy jste spolu byli na nějakým vole na X-Tour? Myslím si osobně, že ten skate je strašně disciplinovaná věc. Je to tvoje práce teďka nynější? To první pokus, než jsem mrtvej koule, dobrý v pohoda, ty vole, jo? Co jsi měl dneska za povinnosti v Praze? To jsme ničili prostě městský lavičky. Lidé v té době znali své limity.